Na mysli. Především oni zautočili. Ještě se ani netrefí, že vej. Někdo hráčí kráčet v Brnění, má na něm rádoby když není uhozen, rychle je prozrazen, když neříká krásné hra, tak ten si říká o malheur. Moudrý král princeznin bratranec, když vdával svých pět dcer, řek to dál nesnesu a pachnul do lesu, žádný ženich nemá R, kdo nemá R, ztratí charakter. Královské regle, královské regle, královské regle, královské regle. Dopoledne. Koupil jsem si antivajíčkovou jubku. Ten, kdo chce mít pravou princeznu, musí být vyšších sfér. Kdo prosí o ruku, musí mít záruku, a to je jeho ryčné R. Pouze ten může být premiér, a kdo nemá R, tak je amatér. Mějte prosím trochu strpení, rozhodně všechno je fér. Tak proč ty trampoty, příšerné drahoty, přece slyšíš to mé R, to mé R, R. Nevím, co mají znamenat ty Marťani, ale prosím, je to lepší vtip, než házet vajíčka.